Tak, když už to je uvařené na tvrdo. Tak. Pozor, pálí, pozor. Pozor, tak vytáhneme. Nesmíš rukou, musíš jenom lžičkou. Pozor, pálí, pálí. Tak. Super, ještě. Tak, pozor, pálí opatrně, ať se neopaříš. Tak, super. Pozor, jo, ať se nespálíš, chyť si to výš. Tak, tady asi chyť. Tak. No. Tak. Super. Výborně. Tak. Ještě jedno. Tak. Tak. No, musíš tam pořádně povalet vajíčko. Tak. Super. Hotovo. Tak, super. Líbilo se ti to? Jo? A řekni veselé Velikonoce. Veselé Velikonoce. Koupí se samýko.